Tak za ní začni. Ty se vás, jo. To zatačíš? No. No, prejdu. Už to tak. 53. Takže piješ. Tak si to vem. To lokni. Jo, tak si nepij. Musíš od znova. 65. Ověřím. Piješ. Ne, ještě nepij. Ty jak indián. Nevěřím. Ty jo! Takže teď si musíš nalejt. To je jedno, tak se sejdem na každým. Jo, no. Pořádně tam toho dej. Vejde tě pod tom dřív než já. Jo, no. Tak. A nejde vypit, jo. Nemáme tady rum s čajem, Moni. Ne, prosím, rum s čajem, ještě k tomu. A ty medvíčky na toho. Předal bych ne, ale jdem průmový medvíčky. Alpách to. Jo, slivový. Ale to je dobrý, ne? Já si nevěřím. Tak pij. No, ale. Káži, ty budeš to chtěl, že ty budeš zalhávat. Jak se to tady zatáh? No, já bych taky řekla. Protože tyhle jsou ty vole. To si děláš. Jmenuji se mnou, tak já si dělám. Ty ne? To nemáš. Ty. Jo. To do ní spadlo. Jo, vidíš, tak jo. No. 54. Tak u Sokolovny. My tam tak já ti věřím. jdem k Sokolovny. Já ještě nemůžu žádnou většinu, jo? Jo. Tak jo, tak Já. Tak jo, nechci. No tak jo. Jo, věřím. Tak jo. Ven si to chvilku. 61. No tak věřím. Tak Věru, uvidíme No. na bowlingu. Tak na bowlingu. Kam zazřete? No my 6, než to dokončí. No tak hledám, že byste přišli pak ještě 6, tak byste si no a jsem to za ně. Tak hele, v 8 budeme na bowlingu, jo? Dobře, tak já. V 8 dítě o 9, ne? Tak ahoj. Jsme říkali. Máme Jo, v 8, tak to jo. Krajíčku. Jo. Dobře, mě to chtěla nabrat autem, ale tak když si... To zase budou videa na YouTube. Tak jdem. To bude všecko na YouTube. Tak čau. Tak to tady užijte. Tak čau. Čau. Tak čau. Tak jo. Papa. Tak pak mi na to. Tak tam bude. A se mnou se nerozloučí. Zajedu ti psa. Čau. Přední vole. To je dobrý, tak fakt takový. Tam to neuvěří, no. Tak počkej, tak to zpěte. 2 až 1. Ty dělej víc, no. Já vím, to nevím, to bude. No, tak jezdíte nebo ne? No tak Tam. to je ne, to se ptáš na věc. Jo, no. Jo. Tady pačky nevidím. Tak ho musí taky hodit, ne? To je, co se mě opíráš, kurva. Musí ho taky hodit, jo. Ještě nic nebylo, to neopíráš. Potřeba mačka, to je černá. Jo. Jistě. Pojď pak k nám, když nepřijede ta pája, víš co? A píďa je úplně teda nejvíc. Musí zalhat. No. Jo, jsem, že píju, to? No. Jo, píju. Je to nějaký blbý. Tak pije, ne? Nebo to já ji nevěřila a ona to fakt neměla. Teď je pije. No, ona je pije, Ty je džus. 52. Já taky nekouřím, nepiju, sexuálně nežiju. Je kecá, ne? Kouříš a piješ, vole. Na záchranku neprosím. Nekouřím, nepiju. Momentálně. A kdo mi věří? Nikdo. Jo, vidíš, tím posledním ti věřím, ale. Jo.
Anča na něm pomůže. 4 nebo 5 nebo 6. Jako ideál, jo? Jo, jako